Haló? Ahoj, tady Dutch Roger. Jdu po něčem zajímavým. Jasně. Vydrž, jdu do auta. Tam mi to bezpečně vysvětlíš. Mám buddyho. Buddy? Kdo to je? Buddy je můj novej kámoš. Asi si jistý, že se mu dá věřit. Nepráskne nás policajtům. Tak to vůbec. Buddy je nová handsfree sada od Supertooth. Nemusí se instalovat a můžeš v pohodě telefonovat za jízdy. Takže nepřijdeš o body, ani tě nečeká pokuta. Nás přece nedostanou.